Tak to utkání samozřejmě vychází z toho, že tak jak začalo 8. minuta nebo 9. minuta, 1-0, první střel na branku, gól. Ta střela se teda povedla, na druhou stranu naši hráči nedobíhali, nedoráželi, ten gól byl podobný tomu, který padl včera v Teplicích. Zápětí na to, krásný druhý gól, sice do vlastní, odtyče hlavou od Macha, 0-2, a to utkání vlastně dostalo od tohoto okamžiku ten směr, který jsme teda i nechtěli, a samozřejmě takový podobný směr těm posledním našim zápasům. My jsme přeskupili řady ještě během té první půle, šli jsme do tří obránců, přidali jsme dalšího záložníka do hry, dali jsme kontaktní gól. Myslím si, že ve druhé půli jsme tady měli některé příležitosti, které mohly to utkání ještě dovést do remizového stavu. Myslím si, že jeden z těch třeba jednou. Bohužel my jsme nedali ani, jak byla ta tyč, tak ani tu dorážku, takže nakonec to utkání skončilo, tak to skončilo. Byla samozřejmě to bylo utkání trošku taky nešťastný. Na druhou stranu, tak jak asi říkal kolega z Jablonce, nemělo to žádný velký tempo a myslím si, že ani to zaujetí takový, který by mělo být v této fázi ještě stejný jako třeba v úvodu ty soutěže. Takže jako pro nás samozřejmě na druhou stranu je to taková ukázka i z těch mladších hráčů, který jsme do té hry dostali. Někteří hráli poprvé, někteří po druhý, no poprvé minulý týden. Takže i to byla taková, protože teď pět našich hráčů vlastně z té hry vypadlo, tak i pro ty hráče to byl takový vstup na ty lidi. Takže říkám, ta prohra byla zbytečná, protože myslím si, že jsme nebyli o moc horší, než tam měli Jablonec, ale bohužel pokud budeme dostávat góly takový, jaký dostáváme, tak těžko budeme ty zápasy vytáčet. Já beru Boleslav jako klub, který má dokonce povinnost se prát o špičku tabulky a každé vítězství nad takovýmto soupeřem samozřejmě potěší. Jak jistě víte, my jsme startovali vlastně ze stejné čáry letos na jaře a to, že jsme v tomhle okamžiku na ně nahráli, a teď nevím, 13 bodů, svědčí o tom, že jsme to jaro zvládli trošku líp než oni. K tomu dnešnímu zápasu já jsem trošičku cítil, že ta motivace přece jenom trošku chybí, a to oběma mužstvům. Přece jenom ten náboj, to utkání nějak trošku postrádalo. Domácí se připravují na pohár a my už to třetí příčku máme jistou. Takže ta motivace a ta příprava toho mužstva na ty poslední zápasy, to je vždycky trošku složitější. Nicméně myslím si, že jsme se dostali po těch takových jednom pěkném a jednom takovém šťastném gólu zaslouženě do vedení. Asi jsme byli trošku v té době fotbalovější a potom ale jsem samozřejmě s výkonem mužstva spokojený nebyl, protože jsme dělali příliš mnoho chyb, už v středu hřiště ztráceli jsme balony někde na 35 metrech od vlastní branky a soupeř nás mohl několikrát potrestat. Stalo se to potom zase takovou situaci, kterou hráčům samozřejmě vytknu, protože tam podle mě tam byly asi jenom dva nebo tři ty hráče soupeře a našich obránců nejmín pět a často se dostane Řezniček sám na penaltě k balonu a kolem něho vůbec nikde všichni utíkají do brány nebo kam, prostě takový pro mě laciný, nepochopitelný bylo. Ta druhá půle byla trošku, bych řekl, méně fotbalová, bylo to víc o boji, řekl bych, že domácí se snažili to utkání zvrátit, ale
řekl bych, že ta obrana, na kterou jsme si v poslední době trošku naříkali a která ani dneska, řekl bych, hlavně v té první půli nestála úplně na pevných nohách, tak v té druhé půli ty ataky ustála, byla tam taková šance jedna, myslím, to ta tyčka, ale jinak si myslím, že jsme potom v tom závěru si ten výsledek pohlídali. Takže určitě samozřejmě se třemi body spokojeni jsme, to já si pořád budu, jak říkám, vážit bodu už takového soupeře, jako je Boleslav, nicméně pořád už myslím, aspoň já, tak nějak podvědomně na to, že my s tímhle tím mužstvem budeme do té Evropské ligy a čeká nás hodně práce, abychom v ní neudělali.